Vůně masa, cibule a čerstvého chleba. Taková byla poslední říjnová sobota v Prušánkách. Už od brzkého rána tady na náměstí připravovali soutěžní týmy stánky, kde v hrncích nebo kotlích vařili guláš. Nacházíte se v Prušánkách na novém náměstí, není teda ještě úplně doděláno. Je to čtvrtý ročník gulášového festivalu. Máme tady dnes 18 družstev a nádherné počasí. Co všechno ty týmy si musí zajistit sami a co pro ně zajišťujete vy jako organizátoři? Takže týmy si musí zajistit kotel, kýbl na vodu, sýrky, což je důležitá věc. A my dodáváme dřevo, misky, lžičky, chleba. Jde o to, že tým si ještě musí zajistit vlastní maso, cibuli, nějaké koření a my jim to v určité částce potom proplácíme. Jelikož je tady tolik týmů, tak vždycky se prodá kolem 3000 porcí. Česká domácí výroba. Klidně do kotla můžeme nahlédnout. Máme tady dvě poroty, jedna je odborná, to jsme vybrali 3 kuchařů, 1 kuchařku. Jsou to všichni z okolní vesnic, jeden i z Prahy, aby nikomu nenadržoval. Nikdo z týmu není zrovna z té vesnice. Poté je laická, každý, kdo si zakoupí lístek ke guláši, dostane i hlasovací lístek a může volit. To jsou další 3 ceny a potom poslední za nás, za Barusávy, jsme udělali za nejhezčí a nejlepší stánek. A za tu show kolem toho. Vepřové, hovězí, srnčí nebo třeba dančí maso probublávalo v obřích nádobách minimálně 4 hodiny předtím, než se začaly gulášové porce vydávat. Soutěžní kuchařské party přijeli do Prušánek vařit jak zblízka, tak i z míst hodně vzdálených. Slyšeli jsme, že jste nejvzdálenější účastníci. Odkud jste? Z Frýdku-Místku nebo Palkovice. Jezdíme pravidelně na vínobrání, otevřené sklepy, máme tady kamarády a tak jsme se to dověděli a jelikož guláše vaříme, tak jsme se rozhodli, že se zúčastníme. Myslivci, takže to bude nějaká zvěřina, z čeho vaříte letos? Je to zdaňka. Vlastnoručně zastřelený. My jsme smrk. To znamená? Združení moravsko-rakouských kuchařů. Kolik je vás moravských a kolik je vás rakouských? Rakouské jsou 2, jeden je tu Němec a zbytek je tady Morava. My máme tak jak loni fiakr guláš. Fiakr guláš se vyznačuje tím, že je tam vlastně přidané vajíčko vařené, okurek a párek. V podstatě moravské hovězí maso. A nevím teda, jestli to bylo konkrétně z Prušánského družstva nebo z nějakého jiného, ale to už je asi jedno. My se jmenujeme Mlýnská partička z Mlýnské ulice z Prušánek. Takže prušánecký guláš, jaký bude letos? Letos děláme specialitu, děláme zabíjačkový mls z několika druhů vnitřností a vepřového masa. Jaký vy dnes máte guláš? Hovězí. A jste parta z Prušánek nebo odkud? Ne, my jsme Kosičané, Tvrdončané, Moravčáci, Prušánčanci, takže kamarádi. A jmenujete se? Povedený čtyřlístek. My vaříme, poprvní máme premiéru a vaříme z divočáka. Gulášek z mladého kusu. Sami jste si ho odchytili? Ano, sami jsme si ho odstřelili. A jak to, že letos poprvé prušáneční myslivci? No tak neměli odvahu, možná se mi do toho došlo urat. Letosní guláš obecně bude z dančího masa a z takové roční danělky, měla by to být dobrota. Gulášový festival je krásná tradiční akce 4. rokem. Myslím si, že všichni jsou rádi, všichni to oceňují, účast úžasná, počasí se nám povedlo, takže co víc si přát. Guláše hodnotili jak návštěvníci, tak i odborníci. Vy jste tady dnes za odbornou porotu, už jste někdy takovouto práci dělala? Dobrý den, ne, je to úplně poprvé. Dokážete to rozpoznat při tom množství, tu kvalitu? No já si myslím teda neskromně, že jsem dobrá kuchařka. Vařím poměrně rozmanitou kuchyni každého druhu, nejenom nějaký vyhraněný. Takže si troufám říct, že dokážu říct, co dobrý je, co dobrý není. A tak v pravé poledne odborná porota zasedla, aby zjistila, co dobré je. Soutěžící přinesli k ochutnání všech 18 porcí. Jak chutnají guláše? No zatím je to dobrý. Některý jsou jako výrazně jako lepší. Ale uvidíme ve finále. A je vůbec možné při tom množství tu kvalitu rozpoznat? No, to se uvidí. To se uvidí. A myslím si, že jo. Myslím, že budeme schopni to nějak určit spolehlivě. Mezitím se do dlouhých front před jednotlivé stánky rozmístilo přibližně 500 hladových krků. Některým stačily 2 porce, jiní ochutnávali více a déle. Jaký právě ochutnáváte gula? Srnčí. A kolikátý je dnes v pořadí? 2. Chutnala jsem. Zabíječkový. A jeden stačí? Jeden stačí. Mám od Mirečka. Je dančí z hovězí milíčky. Výborný, opravdu jemný, žádný jakože
přehnaná chuť tam není a výborný. Kolikátý už je dnes v pořadí? Asi třetí. Maďarský, takže předpokládám, že bude pikantní, tak což já mám rád, tak doufám, že bude šmakovat. A už jste ochutnal dneska víc gulášů? No, měl jsem jich asi 5. Maso v kotlích rychle ubývalo, jedlíci se ve frontách různě přemísťovali a předepsané 4-litrové porce byly kolem 2 hodiny odpoledne snězené. Porotci se četli hlasy a vyhlásili vítěze. Tak, Hastrmani, první místo 4. ročníku gulášfestu za odbornou porotu. Gratuluju! Jsme z Moravské Nové Vsi, to je sousední dědina. A už jsme tady byli loni, tak teď jsme si to chtěli zkusit ještě jednou. Chystali jste si ho tady, nebo jste si už ingredience připravovali předem? Něco jsme si předchystali už doma. Takový zabíjačkový játra, srdce a vepřové maso. Slaninka. Zelení kuchaři získali také cenu organizátorů za originalitu. Hlasujícím návštěvníkům pak nejvíc chutnal guláš prušánecké partičky. Ceníte si toho, že laici, v podstatě ta nejširší veřejnost, vás takto ocenila? Ano, velmi. To je možná lepší ocení než odborné poroty. Odborné. Z čeho jste vařili? Z jakého masa? Tak byl hovězí, klasický hovězí guláš. Proč se jmenoval Hoštický? To jsme tak jako hledali a našli jsme na internetu hoštickou krávu a tím, že to byl hovězí guláš, tak jsme zvolili hoštický guláš. Pro lepší náladu i zažívání doprovázeli prušánecký gulášfest také muzikanti. Country skupina Modrá pečeť z Dolních Bojanovic nebo místní kapela Starých časů vyhrávali návštěvníkům ještě dlouho poté, co byla snězena poslední gulášová porce. Tak gratulujeme a pořádně to oslavte. Děkujeme.